Martin František Přívětivý, ředitel obchodního týmu stavebnictví PVA Expo Praha Letňany. Hezký den, Martine. Dobrý den. Jaký byl letošní jubilejní veletrh 4Arch? Ještě jednou dobrý den. A dneska už můžeme říct byl. Dneska začíná poslední den veletrhu, je sobota 20. září a letošního jubilejního 4Archu se zúčastnilo 830 vystavovatelů, 16 zemí světa a z těch průběžných čísel návštěvnosti můžeme říct, že i ta nejen ty počet vystavovatelů, ale i návštěvníků je větší než rok 2013. Vy každý rok přinášíte nějaké novinky, jaké byly letos? Snažíme se přinášet novinky. Je hlavní téma veletrhu jsou rekonstrukce a revitalizace. To je v návaznosti na současný stav trhu, kdy i velké společnosti berou zakázky a schání zakázky s tématem rekonstrukce a revitalizace. To znamená, veletrh 4Arch na to reaguje a nabízí i vystavovatelům, i návštěvníkům tohleto téma, aby se tady zde dozvěděli více. Co odborné konference? Hodně se povedla konference ředitelů projektových kanceláří, která byla první den a účastnilo se jí přes 300 posluchačů. To je B2B segment a z B2C segmentu se nám daří a dneska ještě určitě vydaří doprovodný program zážitkové saunování. Takže takový relaxový doprovodný program pro návštěvníky. Relaxový doprovodný program pro návštěvníky, přesně tak. Téma saunování je dneska hodně zajímavý a já se do sauny těším už moc. Jaký je podle vás ten trend ze strany jednak návštěvníků a jednak ze strany vystavovatelů v posledních letech? Z anket, které probíhají mezi návštěvníky, tak víme, že důvod návštěvy toho koncového zákazníka je zjistit na veletrhu nějakou novinku, protože na internetu se novinky hledají špatně, že na veletrhu se dozví tu novinku, odnese si tu informaci domů a potká se zde s tím zástupcem konkrétní firmy, takže je to i ten osobní kontakt. A zájem vystavovatelů, tak ten je nakonec vidět? Ze strany vystavovatelů letos vystavují firmy, které dlouho nevystavovaly. Začínají mít chuť být vidět na veletrhu 4Arch a z veletrh 4Arch se stál a letos potvrdil, že je to největší událostí na českém stavebním trhu. Kde získáme bližší informace? www.4arch.cz. Tak přeji vám se daří, hezký den. Děkuju, nashledanou.